Takže ahoj, nebo dobrý den, dámy a pánové, vítejte u 16. dílu na průchod hrou Ashins. V minulém díle jsme se úplně skvěle nalutili, nafarmili jsme si během chvilky z Korea, díky kterým si teďka můžeme vylepšit tu naší sekiru až na plus 5. Což je úplně super, poněvadž to budeme potřebovat tam, kam teďka jdem. Tak. A letíme. A začneme, půjdeme po těch úkolech teďka, protože já se cítím tak nějak jako, že... Tady jsme se něco polutili, pofarmili jsme si, počkáme, až se trošku naloudne ten. Tak. Jo, takže koukneme do mapy. A začneme to... Co máme nejblíž? Flokira. No, tak začneme tím Flokirovou kolem. Ten je tamhle. Jinak tudy by se šlo vlastně zpátky, že jo? Hele. Sleduj. No, to je úplně na přání. Budeme potřebovat. To budeme všechno potřebovat. Tak. Tady koukám, že kdo je jako šikovnej, že jo, tak... se tudyma krásně dostane dolů. Tak. Koukám do těch rohů, že jo, různě takhle do těch zákoutí. Flokir nám tady pomůže vylézt nahoru. Flokira, jdeme si pro tvoje věci. Oh. Tady je to úplně jako amazing. Tak jo, takže jsme na dobré cestě. A tady jsou enemy. Krom toho, že teda jako... samozřejmě my máme zbraně vylepšený, tak tady ty nemáci to mají taky vylepšený, pochopitelně, že? A tuším, že tady budeme... že tady o to budeme muset bojovat. Jasně, přes tuhletu oblast se budeme pak vracet. Ale máme krabíka. Výborně. A tady si zabojujeme trošičku, no, ty. Ale tamhle máme imbušáka, dokonce dva, jo. Který by nás chtěli jako nejradši napadnout. Chlapče. Aha, asi nepřijdeš, ukáž, pojď. On nesleze, jo? A už neslal. Pich. Je dobrý tenhle ten spír, hele. Máme pak ty lepší, ale jako... Pich. Tak, nejsem si jistý úplně. Já na takový to dohýlovávání, takhle když tohle, to, tak jsou dobrý tyhle ty malý, že jo? Ale teď jako... je to ještě OK. Tak. A... jsem myslel, že... jo, tamhle ze zhora na nás napadne. Ups, rychlý.
chvíli. Jdeme pryč. Jdeme pryč od něj. Baštím hubičky. Tak, koukneme na další úkol, který máme. Tak, jasně. Ej. Ila, ne. Teď půjdeme tu Vorsu, jasně. Ta chce vlastně go to Bronze and harvest the Horn of Romar. Jasně. To si teďka tady dáme, hele, počkej, to bude. Miláčkové. Super. Miláček je to. No. Dačo vydrží. Jako. Items here. No, tenhle ten Rambling Club plus jeden, jo, to tady můžete najít, že jaký super, že jo. Ale prostě my už máme tu naší sekiru, takže já to nebudu zvedat, to tady nechám. Tak. Tuším, jestli ona po nás nechce. Tady je další krabík. Au. Mana. Stamina. Nechutný. Mana stamina, říkám mana místo stamina. On tady hlídal jenom tenhle ten. Tak, já se tady tak rozhlídnu. Jsme kámoši, víš, jo. Já jsem od něj dostal kopačku. Zepředu na ně nikdy. Ježiš. Flokire, pojď pryč. Oni se tady na nás spiknuli. Počkej. Jo, to takhle tady háže. Vidíš to? Má z takový dálky. Háže ty voštěpy, sleduj. To on má mě trefil. Ten je hustý. Flokire, pojď mě zvednou, dělej. Fokere, dostal jsem kopačku. Honem. Ty bláho, jsem myslel, že se nechá zabít. Jo. A máme ho. Jasně, já jsem věděl, že minimálně jednoho musíme zabít, no. Takže krásná to práce. Takže to bychom měli. A teďka bychom šli tu ílu tamhle dozadu. Jasně. Jo, tak si ji tam naklikni, pižďo. Čekej, tak.
ať to vidíme, ať se tady můžeme dobře orientovat, to je tamhle tím směrem. Štěstí tyhle ty už dáváme jak nic, že jo. To je parádička. Pozor. Tady bych nerad, jako by mě... Ups. Musím být tak hrobníkovi. Lopaty normálně. Hezky. Další útovačka. Aha, a my se musíme vydat teda. Jo. A zdrháme. Tady nechci si ho bojovat, ale má jak to proběhne. Super, hele, jako, jo, on má rovnou tu klapku, ne, jako, že jsme ji jako našli. A oni nám tam mezi tím tamhle zabíjejí ty krabíky, to je dobrý. Tak, tady to je úplně trošičku takový, jako, je dobrý sejmout chlapíky nahoře na vochozech, protože ty všichni po vás hážou spíry. A je to teda jako fakt OP. Bláho, ještě neumřel, jo. Tak ty se tady rozhodl, že budeš po nás házet. Jú, ten je ale otravný. Je to šílený, tady všichni po vás hážou. Tady do nás hážou oštěpy, no to je prostě úplně totál, jako. To jo, jsme ho sejmu, tamhle týpka. No konečně. To je druhý, tamhle. Nice, tak pojď. To je jako strašně nakládaj. To ještě není všechno, tady jsou ještě dva nahoře. Strašný nakladači. Za týpkama chtěla ho nějak dostat, ale tady ty předměty si zatím sbírat nemůžem, že jo, protože prostě... No, jsem tam skoro byl. Dobrý, tak nám si mluví flokyra, jo. To úžasný. Ne, takže tudy ne, prostě. Tak kudy? Chlapci, kudy na vás? Jak vás sejmu?
Já tam musím tudy má, prostě to jinak nejde. Hýluju se, co to dá. Čau, kámo. Au. Fuu. Docházejí nám hýly. Jo. Bude dobrý se vrátit. Tady akorát na crafting. A Flocker nám za chvilku umře, ten už se taky nemá čím healovat. Tamhle je safe. A kde je ještě nějaký kouř? Vidíme někde nějaký kouř na obloze? Nevidíme, tam vidím předmět nahoře. Na topu. Bláho, tak já myslím, že asi normálně zdrhám. Moje prax prostě úplně uprkem prk. Jak se říká. A to co nejrychleji. Jo. Nejlepší se vrátit, že jo, v klidu, než tam nechat ty skoje a všechno, co jsme dostali. Vymydlili jsme to tam něco. Jo, zase se jako naprotím zpátky, že jo, ale bych se nemusel vracet pěšky v té lokaci, tak jsem použil jakoby tu houmou, no. Koukám po okolí, tak někde v dálce žádný dým, ani kouř nevidím. OK, dobře, takže použijeme naše parkourové schopnosti k tomu, aby jsme se přesunuli teda. Utíkáme prostě. S náma jde Ila, koukám. Uprkem prk. Zaměstnají těma to, jo, jestli zabereme ten předmět. Tak, jdeme pryč. Ilo. Iloška. Tak, a teďka zase se nám tady spawnly tyhle ty pepíci, že? Nice. Dalšího sejmu. O, jsem si tady bagnul o šutr.
Jepak, chlapci, ne. Jo, stáhni to, tak. Pěkně z bezpečné vzdálenosti si je sejmeme. A ještě poslední. Ještě to chce pořádně zamířit. Ne, furt ne. Nice. Jo, taky jsem se naučil, takhle když máte ten spír zatargetiny, máčknu Bčko, že jo, pochopitelně, tak tím vlastně jakoby zruším ten útok. Třeba bych nevyhodil zbytečně. Tady nám ještě jeden vyběhne. Jsou nechutný tyhle ty, fakt nechutný. Aha. Tak si to tady vylutujeme, pěkně. Oh, tady toho je. Tady nahoru se potřebujeme dostat pro ten předmět Eulin. A nejlepší než to obcházet, tak tady použít právě ten tricky jump here. Oh, nepadej. Tady, skoč nahoru. Tady takhle, když už po nás teda. Teďka. No, už jsem tam skoro byl, ale vidíme, že to jde. A co to jenom trošku šikovnosti. Oh, oh. Normálně sem přijdeš takhle, že jo, a skočíš tam na poprvý, ne? Jo. Tak něco dělám blbě. Předtím jsem tam krásně skočil. Teď zase ne. Nechceme tam skočit prostě. Opakování matka moudrosti, ne? No, když to opak, že to nejde. Dobrý den. Jo, tamhle chodí týpek, jo, už ho vidím. Oh, jo, tahle ta sekera taky, a já ji tady nechám. Taky dobrá, no, Golden Halberda. 25% kritický, a on 23, no. No dobře, no, ale zase jako stun 15, že jo. Dobrý, necháme jí tady. Mám si doušek. Tak, v žádném případě. Strašný. Oh. Jo, on tady běhá prostě a chodí, jo, takhle. Týpek. No.
jako s tímhle armorem zase dostávám jako příliš, že samozřejmě dostávám větší damage. Možná si zkusíme, ale tady je spousta předmětů, který budeme potřebovat. Týpek někam zdrhnul nebo jak? Nebo už to máme splněné? Ne, je tady furt. Tak, máme ho. Super. Tam jsem zpátky koukal, jsme tady ještě vynechali nějaký itemy, jo. Okay, items here. Oh. Čekaj, a tady byl ještě předmět. Skočíme. Ohohoho. Tak to je na přání úplně. Přátelé, ukáž? Jsme na tom. No výborně. Se nám to pěkně rozjelo. Našli jsme dva tyhle ty sáčky. Portnu se do vagancestů. Stejně to bude furt málo na ten upgrade. On se teďka těch skóre a strašně za to. 54 tisíc, jo. 54 tisíc skóre. Kde to mám jako vzít? No. Kde já to tam nakradu? Vidíme. Jasný. Jdeme si sem, pak půjdeme tu Silaren, pak půjdeme toho Jokela, uvidíme, jak to půjde. Tak. Cesta jasná. Ale tuším, že my to tam budeme muset nějakým způsobem obejít. Takže, přátelé, uděláme si tady střih a budeme pokračovat dalším dílem. Mějte se báječně a ahoj.